dnešního videa. Dnešní video jsou spotřebovanci. Tady mám jednu tašku. Tady mám druhou tašku. Tady mám vlastně to, co jsem včera vytřídila z komody. Ale jsem říkala, že uvidím podle toho, jaké to video bude a podle toho to video natočím, třeba to dám do dvou částí, tak já se vrhám na tady tuhle tašku a můžeme jít. Jako první vytahuju tady tyhle intimky, já je ukazuju furt, jsou výborné, je jich tam 46, ale už jsem říkala, že se nekoupím, protože v Rossmannu je pěkně zdražili. Už tady tyhle intimky stojí 126 korun. Já jsem říkala, že ty intimky budu jedině kupovat, když budou za 64 korun na akci. Teď jsem zkusila z DMK, pak vám řeknu bezpotřebované, jaké jsou. A tak to je o těch intimkách. Tady jsem zase potřebovala kafíčko, kapučíno. Máte tam 16 kapslíšek, jednu tmavou a jednu s mlékem, byly výborné. A že někde uvidím na akci, tak se koupím. Jako další tu máme vypotřebované tyčinky do uší. Jsou to bambucké, je jich tam 100. Ne, mají tam 100% bavlny, je jich tam 300, my je kupujeme, je to tady ta značka Isana, my je kupujeme furt neustále v Rossmannu anebo v DMku, podle toho, kde jsou. Teď jsem byla v Rossmannu, tak je mám z Rossmannu. Doufám, že něco uvidíte, protože se to šíleně leskne. Jako další jsme v DMku koupili tady tyhle toaletní papíry. Já tady tyhle toaletní papíry kupuju v DM, v Rossmannu, podle toho, kde právě jsou. Tyto toaletní papíry nám vydrží na měsíc. Jsou 3 vrstvy, máte tam 10 rolí a máte tam v té jedné roli 220 útržků. To se hodí, nám to vydrží na celý měsíc. A jsem s nima velice spokojená. Jako další jsem tento měsíc vypotřebovala tady ten Lenor. Je to Parfumer Gold Orchide Luxe. Voní to opravdu jak nějaký drahý parfém. Ale mě na tomhle vadí, že je strašně řídký, že tam musím do toho dávat víc. Tady je vlastně litr a něco, litr 0,80 a kupovala jsem ho tenkrát v Rossmannu, když byly 2 v akci, myslím za 126, to byl nějaký XXL balení, tak až to uvidím zase v Rossmannu, tak si je koupím. Krásně to vonilo, ještě lepší, než jsem vám ukazovala tenkrát ten fialový. Teď v tento měsíc jsem si barvila vlasy. Já pravidelně kupuju tady tuhle paletku. Kupuju to vždycky za 50 korun, když je to na akci v Kauflandu. Je to 3,0 tmavě hnědá. A měla jsem to na sobě půl hodiny a vidíte, že mě to krásně stmavlo. Dávají do toho balení a péči. Tu péči jsem po barvení spotřebovala a budu kupovat nadále. Opět tu mám spotřebované od DMK Den Milk, ta její značka, vůně do záchodu, vidíte, že jsou tam 2, stojí 36 korun. Teďka neměli, jak já si beru s tu orchidejou, tak měli s citrónem a taky krásně provoní záchod, tak krásně voní,
tak až zase pojedu do Hradiště, tak si to zase v DM koupím. Já jsem s tímto maximálně spokojená, mě ještě baví, že prostě teče do vody, do záchodu modrá tekutina a že ten záchod má čistý. Jelikož jsem to vyhazovala houbičku na umývání, tak jsem si v Lidlu koupila za 9,90 houbičku do koupele. Já ji tam kupuju furt, já jsem s ní spokojená. Na jedné straně to máte tu houbičku lehké, jako jemné, na druhou stranu tu máte pilinkové, tak je to na vás, kterou stranu se umyjete, namydlíte. A já tady tohle kupuju dokola, stojí to 9,90. Mají žluté, mají zelenou a mají modrou. Dneska jsem u toho čupěla, nevěděla jsem, jakou si té houbičky barvu mám vybrat, tak jsem si vzala opět zase modrou. Jelikož se tento týden o mě něco pokouší, tak jsem vypotřebovala tady tyhle pastilky. Je to na podporu imunity a je to při zvýšené zátěži. Máte tam 20 pastilek a je to výborné. Až to uvidím zase v lékárně, zase si to koupím. Jelikož chodíme rádi do Actionu, tak jsme si s Maruškou koupili tady tyhle masky. Ona už si ho včera dělala. Je to maska, jak kdyby vidíte, že máte na obličeji, kdyby popcorn, prostě ten kýblik s popcornem, ale říkala, že není dobrá, že tady tato maska strašně lepí, byla ulepená, nelíbilo se jí to. A já jsem si dělala tady tyhle ponožky, taky je mám z Actionu. Tady tyhle ponožky si dáte na nohy a 2 hodiny nesmíte chodit. Tak jsem 2 hodiny relaxovala a po 3 dnech nebo po 4 dnech se vám tak začnou šileně loupat nohy. Úplně moc, že jsem od toho měla aj ponožky, punčochy, když člověk spal, tak aj prostěradlo, ale krásně vám ty nohy to opilingovalo. Já ty nohy mám opravdu jak dětskou prdelku, tak až zase půjdu do Actionu, tak si je koupím, ale udělám si je až na podzim. Zas opět, protože teďka není potřeba. A stálo to 35-39 korun a byla jsem s těma ponožkama z Actionu strašně spokojená. Doporučuju. Taky, když jdeme do Hradiště nebo do Starého Města u nás v Actionu, tak vždycky nejsou. Já jsem teďka měla štěstí, že jsem je tam prostě uchytla. A až půjdu do Actionu, koupím si zas do Foroty. Já už jdu na tu větší tašku. Tady jsem spotřebovala opět z Rossmana tady tyhle papírové kapesníky. Je to ta jejich značka, jsou 3 vrstvé, je jich tam 90. Taky zdražili, stávali 24 korun, zdražili na 36. Tak teďka je tam měli v akci, tak jsem je koupila na akci. To u nás jako papírové kapesníky musí být furt. Vidíte, že opět tu mám kafíčko, toto je latte, macchiato, tak je tam 16 kapslí, já je kupuju furt dokola a budu kupovat. Chutnají mě. Až budu na akci, zase koupím. Já jsem tady opět spotřebovala z DMka. Už se to naučila používat i Marie. Tady tyhle tamponky veliké. Máte jich tam 50, je to ze 100% bavlny a stojou 29,90 v DMku. A budu kupovat furt dokola. Jsou hebké, jemné, na obličej neškrábou, když tam dáte micelárku, nerozpadají se. Vidíte,
že jsem za měsíc vypotřebovala ještě tady tyhle jedny, tak tady tohle je můj favorit, budu kupovat furt dokola, nadále. Vidíte, že tu mám, že tu mám za měsíc dvě balení a mně to vždycky stačí. Jako další jsem vypotřebovala tady tenhle čaj, kupuju v Kauflandu, má to 75 sáčků a je taky výborný, protože už jsem tam dlouho nesehnala ten čaj. Dukát, tak si místo toho dukátu beru tady tohle. Já ho piju jenom ráno a mě tady těch 75 sáčků vystačí. Stojí tohle do 45 korun a jsou s tím maximálně, spokojená. Dostalo se nám do ruky tady tohle. To jsou takové skořicové, jak kdyby takové lupinky. Byly výborné, zkoušela jsem to, bylo to vlastně, jsou to celerální, dává se to do mléka, je to cukr a skořice a byly fantastické. Vidíte, že tady tohle je teďka je nějaká novinka a jsem ráda, že se nám to dostalo do ruk, že jsem mohla tady tohle taky vyzkoušet. Ještě tady vytahuju další papírové kapesníky. Tyto byly kupované v Kauflandu. Je jich tam 120 a jsou tři vrstvé, jsou to velvet a vidíte, že to je veliká krabice, byla jsem s tím taky velice spokojená. Ještě tady vytahuju. Měli jsme vánoční, byla to nějaká edice vánoční kuchyňské utěrky. Byly tam na tom takové si uvidíte. Prostě takové vločky, nejde to tam vidět, stálo to 45 korun u nás v obchodě, bavilo mě to, jsou vlastně, byly dvě roly a byly, myslím, byly strašně pevné, když to člověk utrhl, tak se to netrhalo, mohla jsem s tím cokoliv utřít. Velvet značka je velice dobrá, jak na papírové kapesníky, tak na tady tyhle utěrky. Když bych to zase někde viděla, tak bych si zase koupila. Jako další jsem si kupovala na zimu tady tyhle buráky. Já jsem dokupovala na štědrovečerní misku, tak je to vlastně 400 gramů, tak jsme je teďka i doloupali, ale už si je příště nekoupím, protože když jste to vylupovali, tak tady vám ukazují takové veliké oříšky a byly strašně malé v některých nebyly vůbec, tak příště pouvažuju, jestli si je v Kauflandu vůbec koupím. A jako další jsme vypotřebovali z Rossmannu ty papírové kapesníky. Zas prostě takové jako balené po 15 kusech, byly 4 po 15 kusech a byly 4 vrstvé a byly výborné. Zase si to veliké balení koupím. Já si papírové kapesníky beru všude, do kabelky, do baťůšku. Prostě já je musím mít vždycky papírové kapesníky po ruce. Tak zase si tohle v Rossmannu koupím. V Flandu udělali teďka i nový obal bramburku. Já jsem ty bramburky kupovala, když byly za
14 korun před Vánocama na akci. Já jsem to kupovala, když jsem tu měla návštěvu. Ono je to s nějakou mořskou solí a byly výborné. Výborné, ale taky opět zdražily. Zase stojí 30, přes 30 korun stojí bramburky. Tak já už bramburky nekupuju často, já už ty bramburky kupuju, když je opravdu u nás jenom nějaká návštěva, nebo když má dojít nějaká návštěva, ale jen tak už si je nekoupím. Jako další místo bramburek jsme objevili tady tohle v Kauflandu. Jsou to buráky v těstičku, my je s Maňou máme velice rádi, stojí to přes 20 korun. Má to 200 gramů a je to levnější než ty bramburky, co jsem ukazovala, a to je výborné. Vidíte, že je to paprikové, to já bych mohla sežrat na posezení u televize. Jestli to uvidíte, tak oni jsou vlastně, že když to rozkousnete, že to vlastně máte vevnitř. Oříšek, arašídu a je to luxus. Jako další jsem spotřebovala. Kupuju stále dokola. Penne, těstoviny v Kauflandu, stojí 22 korun a jich tam půl kila a jsou s nima velice spokojena a budu kupovat nadále. Protože jsem si koupila holící strojek a potřebovala jsem baterky, potřebovala jsem baterka i do ovládačů a měli jsme tu o Vánoci všelaké světilka, tak jsem si koupila za 30 korun 12 baterek a já jsem s něma velice spokojena. Já je kupuju vždycky, koupovala jsem je v Pepku a udělají službu takovou, jakou potřebuju. Tady jsem vypotřebovala, kupuju tady tyhle zubní kartáčky, kupuju DM značku. Vždycky je kupuju za 24 korun, jsou tam dva, mě to na to umývání zubů stačí a jsou s nima velice spokojena a budu kupovat nadále. Vidíte, že to ta jejich značka. A kupuju nadále tady tento signál. Já mám zase inačí, Daily Vitae. Já kupuju to, co je právě v akci, a byla v akci tady tahle, tak jsem si ji vzala a jsem s ní velice spokojená. A Marie kupuje tady tyhle nechty v Actionu za pár kaček do 21, 22 koruny, jsou si jistá, ale vždycky si nějaké nalepovací nechty odnese, je tam k tomu aj lepidlo a je s tím spokojená. Když byste tam někdy byli, mrkejte na to jedno nalepení, to úplně stačí. Mám tu aj něco do domácnosti, mám tu ten Freddy, čistič od odpadů, je to na 9 dávek, já jsem s tím spokojená, v Penny to kupuju do 20 do 30 korun, a dělám tady odpad v kuchyni, v koupelce a jsem s tím spokojená. Za tu cenu se to hodí. Vlastně tady u toho holení, tak jsem spotřebovala tady tuhle pěnu. Je to limitovaná edice. Ještě jsem ji kupovala, ještě ji tam najdete. Je to od Balej a stojí to do 40 do 50 korun. Mně se na tom líbí, že vlastně ta pěna dělá gelíček, vy to ve sprše vlastně dáte na to vodu a ono se vám udělá krásná pěna. Tohle je top, tohle kupujeme furt dokola, do kolečka. Jako další dokola a neustále odbalejí. Kupuju tady tyhle žiletky, jich tam 8 a jsou se třema břitvama a jsou s nima velice spokojená. Stojí teďka i do 50 korun, taky zdražili, ale co se nezdražuje,
tak jsem si zase koupila a jsou s nima velice spokojená. Potřebovala jsem tady svíčku přes Vánoce. Vidíte, že ta svíčka, je to svíčka z Penny, že se tady blbě vypálila. Minulý rok mě to nedělalo, tak nevím, proč tam toho po krajách tolik zůstalo. Ale krásně to provoní a za 35 korun. Za 35 korun. Nekupte to. Udělá vám to na stole parádu. A budu kupovat další. Tady mám vypotřebovanou micelárku. Od Garnier. Garnier. Ježi, mě to dneska děti jde. To je... A je to na suchou pleť, čistý make-up, já se s tím odličuju a jsem s tím velice spokojená. Teďka to mají teďka to v letáku mají, když máte v Rossmann kartu v aplikaci, tak ji máte za 89,90. Teďka je to v letáku na akci, jenže já tady ještě, já mám ještě v koupelce celou a ještě mám tady jednu v kosmetické skřínce, tak já si nebudu kupovat, ale komu dochází nebo by chtěl, tak dávám info, že teďka je na tady tyhle micelárky, to je výzdruhu, jsou teďka je za dobré peníze, jakože je dobrá akce. Jako další tu mám vypoužívaný sprcháč od Balej a tady tenhle voní krásně po kokosu. A vlastně kupujeme dál a jsou s ním velice spokojená a zase koupím. Nedělá to bílý povlak, vyčešete to krásně a vydrží to, stojí to 49,90 a službu to udělá. Tady mám vypotřebovanou kuličku, podpaže, borotálko, je to vlastně... unisexová, takže to voní tak jako pro muže, pro ženy a i pro muže. Já se s ní byla velice spokojená, udělala to, co měla, neměla jsem mokré podpaží, nepotila jsem se po ní a až zase ji někde uvidím, tak si ji ráda zase koupím. A krásně to voní. Já vám to ukážu. Kdysi jsem dostala tady tenhle krém. Měla jsem ho v práci, jelikož tady tento krémik už je po starý, tak už ho vyhazuju. Nespotřebovala jsem ho, dostala jsem ho kdysi v Marionette ve Zlíně k nákupu, je tam myslím tolik, tak vyhazuju, krásně voněl, protože tady tento voněl po čaju a po Marokán, po mátě nebo tak nějak, ale prostě vyhazuju, prošel. Mám tu spotřebovaný šampon. Tohle byla hrůza. Je to od Balej, je to veganský, přírodní. Umila jsem si tím hlavu a na druhý den jsem uměla šíleně masnou. Mohla jsem zas tady tohle už nepřekročí práh mého baráku ani náhodou. Krásné obaly to má, ale šampon od Balej opravdu dělá prd. Byl to vlastně vlasový šampon, bavlník a zelený čaj. Tak jsem jako doufala, že když je to přírodní, že to aspoň bude něco dělat a dělalo to. Nedělalo to další, nic. Tu mám vypotřebované dva tyto šampony. Miluju je, to mě poradila kámoška Monča, děkuji ti za to. Mrkej, kolik jsem toho spotřebovala, je výborný, krásně voní
a budu kupovat nastále, ale nadále. Je to od L'Oréal, Elsev a je to posilující šampon s biotinem plus vitamin B5 a argin. Taky mě kamarádka nalákala, ať ho vyzkouším. A jsme s Maruškou s tím strašně spokojeni. A už máme v koupelce koupený další. Tak já děkuju za doporučení a je super. A já se tady dostávám k sprcháčům. Tady tento dav dostala Maruška k Vánocům. Vypotřebovala ho, byl výborný, chválila si ho, hustý, krásně voněl po kokosu, nebyla po něm suchá a říkala, až ho někde uvidí, že si ho koupí zas, byla s tím velice spokojená. A když to otevřete, ještě furt voní stále po kokosu. Tak to je DAF a já DAF sprcháče taky velice miluji. Jelikož tu mám vypotřebované dva sprcháče, tak začnu od toho nejlevnějšího za 19 korun od Balei. Byla to opět nějaká podzimní limetka, vanilka a mandarinka. To byla ta krásná vůně, že kdyby byl zas, že se ho taky koupím, byl výborný. Bohužel se tady tento už nedá koupit. Mám tu ale fáčko. Mystic Moments. Ten krásně voněl. Tento, jestli někde uvidím, tak si ho opět koupím. Byla krásná, hustá pěna, krásně to na těle pěnilo, krásně jste po něm voněli. A ještě kvitu, že to je vegánská formula, takže kdo je vegan, tak je to i pro vás. Podívejte se, mrkejte, tyto sprcháče nestojí moc, tyto sprcháče stojí do 50 korun, jestli se nemýlím, a mají taky hodně jako limitek, tak se mrkejte, tento je výborný. Takže vypotřebovala jsem tady tenhle parfém, je to Percevier Avon z Avonu. Já jsem měla hodně parfému, ten parfém dlouho ležel, už ten parfém prostě nevoní tak, jak má. Měl prostě takový flakónek, ale už ho tu mám dlouho a je vidět, že změnil tu vůni. Tak mě to mrzí, já jsem zase s tím zkoušela nastříkat doma a mě to normálně udělalo takovou hnusnou vůni a nepotřebuju se vonět s takovým parfémem, prostě, co mě nevoní. Vypotřebovala jsem tady tenhle difuzérek, já jsem to dostala od jedné sledující, je to tady tenhle Peony. Já se omlouvám za světlo, že by tam vůbec, jmenuje se to Peony, je to prostě takový flakonek. Já jsem ho měla tady na poličce, krásně mě voněl a jestli se, protože u nás v Brně udělali taky Primark, bych se chtěla taky jet podívat, až bude trošičku lepší počasí, a protože to mám hodinu z Uherského Hradiště nebo 3/4 hodiny a chtěla bych se do toho Primarku taky zajet podívat. Jestli bude chtět kamarádka, tak si uděláme opět v sobotu celodenní výlet. Tak s tímhle jsem byla taky spokojená a zkusila bych i jinačí tyčinky. A já za to moc děkuju, že jsem tady tohle mohla něco takového vyzkoušet. To bylo moje celé videjko, moje spotřebováno. Já tu dekorativku udělám, protože té dekorativky je jenom tady taková trocha. Tak já bych ji udělala týdnu, až se k tomu dostanu. Tady tohle spotřebováno už bude opravdu moc dlouhé, tak aspoň se budete mít na co koukat. A tady tohle slibuji, že vám udělám menší
udělám menší videjko pak a já už se s vámi budu loučit. Jestli se videjko líbilo, zanechte odběr, zanechte like a se budu na vás těšit u dalšího videjka. Ahoj!